V sobotu 16. června proběhla akce Frýdlant se baví, která je založena především na prezentaci volnočasových aktivit frýdlantských klubů a spolků. Místním i návštěvníkům město ukazuje, co všechno se frýdlantským nabízí a jaké mají možnosti volnočasového vyžití. V rámci akce prezentovala Střední škola hospodářská a lesnická vlastní novou venkovní expozici. Nacházíte se na naučné zemědělské expozici, která se skládá ze čtyř expozic, a to políčka s 25 plodinami, jak tradičními pro Liberecký kraj, tak netradičními, dále s ovocným sadem, vinicí a chmelnicí. Tvořili jsme tuto expozici pro žáky základní škol na Frýdlantsku. Součástí akce byla i ochutnávka oceněných výrobků v soutěži o prestižní značku Regionální potravina Libereckého kraje 2018.